Nord Video uvádí. Tohle je ráj tvých medvídků, modrou oblohou, jako ptáci plout, kroužit nad lesem. Úžasný je sen, jen si nění, ke štěstí je směr za štěstím. Přímo za nosem je šťastný, ten, kdo si rád zpívá, ten, kdo má svět rád. Přijde těžký den, člověk boří sen, na pomoc jít těm, co chtějí snít. Teď každý z nás chránit může medvídky. Malí létající medvídci, ochránci životního prostředí. Invaze. Aha, kdo je to? Aha, ano, Týna. Jo. Ano, máš štěstí. Jak jsi to věděl? Cítil jsem to ve svém srdci. Ne, Lochta, ne. Kde jste? Neslyším vás. Hej, nechte toho. To není legrační. Počkej, ty nejsi medvídek. Borec. Jo, vyhrála si. Borec. Vy jste si hráli, děcka? To tedy doufám, protože party je u konce. Nás nevystrašíš. Že ne? Co tu děláte? Podívejte, rackové. Jen pár mých přátel. Obereme je hned. Teď nemohou uletět, když jsou tu rackové. Na ně! Podejte si je. Hele, bacha, ty nemotoro. Rychle do úkrytu. Ach ne! Kampak. Na ně boče! Kde jen jsou? Klídek, mý hoši se o to postarají. Dát se dohromady s borcem bylo to nejchytřejší, co jsem kdy udělal. Ti rackové jsou hroziví. Vyhlaste poplach! Dovnitř! Útočí na nás! Ať neproniknou dovnitř! Za tohle mi zaplatíte. Vážně. Výborně, radci, tamhle. Okna, dveře, tunely, komín, všechno zatlučte pořádně. Zaber! To bylo děsný. Z toho hrozného zvuku se mi ježí kožich. Tak pojď. Žádnou paniku. To nejhorší máme za sebou. Co se vlastně stalo? Proč byla ta invaze? Hádej. Raubíš. Zdá se, že se zase dal dohromady s borcem a jeho kámoši z města, ale tentokrát si přivedli posilu. Racky! Budeme bojovat do konce! Správně! Hádám, že nějakou chvíli vydržíme. Spíš máme dobře vybavenou. Děláš si legraci? Proto nás napadli. Tihle žrouti odpadků jsou všude. Žrouti odpadků? Rackové skrmí cokoliv. A když už na zemi nezbude vůbec nic, začnou rozšiřovat po zvířecí říši odporné nemoci. No, co uděláme, abychom se jich zbavili? To bych rád věděl. Kolik je hodin? Čas se najíst. Dobře, vyděsíme pár housenek. Co plánuješ? Dostat ty medvědy ven. A co ty? To samý. Tak, a teď chci vědět jak.
Nebude to snadný. Mají tam zásoby potravy na celý 3 měsíce. 3 měsíce? Něco vymysli, kámo, jinak si tě fakt přestanu vážit. Mí hoši se musí najít. Jasně, Borče, byla by tu jedna možnost, ale je tak složitá, že bych ji ani já nezvládl. Chceš se vsadit? Leda, že bys na tom trval samozřejmě. To teda trvám a moje armáda taky. A v tom případě... Když jim nedáme, co chtějí, bojím se pomyslet, jaké škody by mohli napáchat v lese. Ty krysy nemilují přírodu. Promluvím si s nimi zítra. Pokusím se najít mírové řešení. Obohý Platóne, nechtěla bych být na tvém místě. Já nesnáším ty krysy, i ty jejich nechutné racky. Nezapomeň na roubíře. Neboj, nezapomněla jsem. I na podzim, v bílé zimě, čisté chladné, i na jaře, když vše kvete, jsou na světě všechny barvy. Běháme vždy po lese, les je přítel a domov náš. Náš život je naše láska, my chráníme stromy. Jestli už musí zpívat, aby si udrželi morálku, tak je máme na lopatě. Tak proč čekat? Tvůj plán se mi líbí, partnere. Že jsem ale fikanej. Spíš pěkně zkaženej. Cokoliv chceš, zlatíčko. Oho! Nechte toho! Vždyť má bílou vlajku. Co to znamená? Že si chce promluvit, hlupáku. Co chcete? Co asi? Vaše jídlo. Dáme vám dobře najíst a pak se ty a tvoji přátelé vrátíte, odkud jste přišli. Ani náhodou. Chtějí všechny vaše zásoby, Platone. Nemůžu je brzdit věčně. Nevěřil bych, že dokonce i ty dokážeš klesnout tak nízko. A to si ještě nic neviděl. Platone, pomoz nám! Ernesto, Emo, co se to tady zase děje? Tuhle jsem poslouchal rádio a tam povídali, že spousta zvířecích druhů dneska vymírá. To je pravda. A vidry jsou jedním z nich. Byl bych nerad, kdyby se jim něco stalo. Kdy budeme jíst? Někdy. Ne, dokud nepropustíte Ernesta a Emu. Určitě. Nejsme přece blázni. Jsou pro nás lístkem na jídlo. Dobře, doneste tu klec dovnitř, abych viděl, že jsou v bezpečí. A pak se můžete najíst, co vaše srdce ráčí, pokud ho máte. Jízlivý venkovan. Pohyb, kluci, show začíná. Vítězství! Přineste klec. No, a jdeme na to. Lovci! Netušil jsem, že takové zlo existuje. Ernesto, Emo, je mi to moc líto. Nemohl si dělat nic jiného, Platone? Zůstanou, dokud nesní úplně všechno. Překvapilo by mě, kdyby ne. Dostali jsme je. No, ale neskoušej to na mou leteckou jednotku. Neboj, nebudu. Nemám rád racky. Mám z nich velkou hrůzu. To je zlé. Oni tě taky nesnáší. Ale něco ti řeknu. Běž je nakrmit a třeba si tě zamilují. Měl by se vzchopit. Vyhráli jsme, ne? Myslí, že jsme zašli daleko. Zločinec se zásadami, to je novinka. Hej, ne. Dojedli ovoce a pak se pustili do mě. Nepovídej, to tě musí mít rádi. Hej, vy, jakou máte sílu? Co? Je čas na mé cvičení. Umíte se přetlačovat? Nejezdil jsem na grizzlím, co jsem byl medvídě.